Takže čau lidi, vítám vás u druhého videa, tentokrát to bude zase recenze. Bude to recenze na Lego set Bane na útok nákladákem plným jadu, furt mi to se nejde zapamatovat. Je to set z roku 2017, takže už je jako hodně starý. Mně osobně se hodně líbí, já ho mám asi 12 dní, já ho koupil na Bazoši. Jo, tam nahoře tak mám vystřelou z katalogu, protože jako když jsem byl malý, tak jsem ho chtěl. No a normálně se prodává někde za 3600, 3400, 3200. Já koupil za 2000, neotevřený, jo, neotevřený, že vlastně jsem ho celý od znova stavěl. Jakože úplně neotevřená, zapečetěla krabice a tak. No takže, než se na to vrhneme, dejte like, dejte odběr a jdem na to. Takže, jo, sorry. Takhle je krabice. Máme tu dva návody. Jo, dva. Je to ta Lego Batman Movie, je to z roku 2017, 8 až 14 věk, číslo 70914, anglické je to Bane Toxic Track Attack, což je vlastně Bane a útok plný jadu v angličtině. Mně se tady ta line jakože nahoře líbí, jo, nevím jak vám, ale mně se líbí, jak je tady to Lego Batman Movie a tak, a jak je tady ta hlava toho Batmana, no. A pojďme se první jako uvěřit, že Avengers vrhnou na katalogy. První katalog, tak je vlastně, ve který, jo, není tam ta lajna, ani jako tady není ta lajna, protože je to prostě starý, hodně starý Lego. V prvním pytlíku, nebo v prvním návodu a v prvním pytlíku, protože tam byly 3, takže tady se staví jenom jeden. Tak je Batman, Bane, tady to vozítko a plus tady to házecí, plus tady ty dva nějaký toxický to si ukáže. Ve druhém potom tak stavíme tuhle figurku a kus auta a ve třetím to dostavíme. Tak, to je od návodu vše. My tak se přesuneme na krabici, jo? Tady ta line se mi líbí, už jsem to říkal. Tady tak ještě máme vypsané ty figurky tady, to se tak u těch starších dělá. Bane, nějaký mutant leader, neznám, a Batman. Vůbec nevím, kdo to je, i když jsem se díval na Lego Batman Movie, jsem to zkoušel, tak tam nikdo nebyl třeba. Jako byl tam ten řidič, ale nebyl tam vůbec, jak vzniknul nic takového. Jo. Vím, že v Temném rytíři postal v tom filmu, tak ten Bane byl takovou jinou masku měl, ale mně se upřímně k tomu Legu víc hodí tahle, jakože líbí. Možná to tím, že jsem ani víc naučený, protože jenom v jednom setu se objevil jako v tom normálním. Potom krabice z boku vypadá nějak takhle, nic moc zajímavého. Tady máte v různých jazycích fotka a číslo, jo. Nechce. Potom tak z vrchu, tak tady máte něco, máte tu obrázek všech figurek a máte tu tohle. Potom tady je nic moc zajímavého a potom tady dole, jo. Tady to tak je jediná vada, co tam byla, když jsem to kupoval. Jo, to je, tak tohle od krabice je všechno a můžeme se vrhnout na detailně už ten set. Takže, takhle tu máme ten set, jo. Jo, tady mám upadlý oheň, to je v pohodě. Tak, dobrý. Máme tu 3 figurky, máme toho Banea, který mě by se líbilo, kdyby Lego ještě vyrábělo něco mezi tady těma figurkama, že jsou vlastně minifigurky, pak jsou big figy. Mně by se líbilo, kdyby vyrábělo něco mezi. Třeba Bane se na tu malou nehodí, ani na tu velkou. Takhle, ale jako mně se ta figurka strašně líbí. Ještě když mu odendáte tady to, takhle tady, tak má takovýhle ruce, což je mega hustý třeba. To žádná podle mě moc big fig nemají. Nebo minimálně já žádný nevím. Tak mně se tady ta figurka jakože hodně líbí. Potom tady mutant leader, tak mně se jakože osobně celkem líbí, ale vlastně vůbec ho nemám k ničemu spojenýho, takže vlastně vůbec nevím. Jo, nevím, proč se opakuju, to taky nevím. Batman tak je dobrý. Jediný, co tak mě ještě štve, že tu má tady ty starý, tady ty proužky na té hlavě, jo. Ten plášť, možná to je o naučení, že ty starší měly takovou menší látku, ale že je takový tenký, jako. Je to jenom o tom, že jsem se naučil na ty plastový, anebo na ty
látkový tlustý, jako třeba má Loki. Jo, ale je taky divný, jako je taky divný. Ještě má tady ten nacvakovací pásek. Potom máme náboje prostě, máte tu jeden druh plus druhý druh, jo. Jo. Potom tu máme od Batmana vozítko. Jo, prostě do toho tady nasadne. A prostě ho tam zavřete a odletí. No dobrý, to je všechno. Potom tak máme tady to házecí. Jo, že vlastně to ne ještě. Takhle to vám do toho můžete dát. Jakoby přijde figurka a udělá. Ne, počkejte, já bych to potřeboval se přidat. No a prostě takhle vyskočí. What? No a prostě tak to je. Tady všechno padá. Potom tak tu máme tohle, což vlastně jsem, že to je vlastně to stejně akorát, že ve větším, to se tady může připevnit k tomu autu, to si ukážu. Teď půjdeme na hlavní náplň tohohle setu, nejsou to figurky, není to tohle, nejsou to nábe, ani tam je to tohle auto, jo. Já, tak když jsem ho viděl na fotce, tak mně to třeba přišlo, to tady vůbec není dodělaný vepředu, ale ono to vlastně v realitě to vůbec nevypadá špatně. Jo, máme tu vlaječky, jo, máme tady, tak na tohle to můžete připojit. Vlastně, a vypadá to, když to tam ve finále připojím. Jo, já zase musím držet, tak mě to úplně to. Tak to je vlastně takhle. Jo, tady máte, tady tu lupu je hustáka, jo. A potom zajímavý na tomhle setu je, že vlastně ono to auto má umět jakože zvednout kola, jo. Je to na takový zvláštní způsob dělaný, že vlastně ono, tak vlastně vy tam máte takhle, když ho převrátí, tak vy tam se měli jenom tady a tady možnost něco zastrčit. A oni tak tady dali normálně kolo a tady to takhle rozvedli. A na co jaký kola na tenhle jeden dlouhý dílek. A vlastně potom, tak to ve finále vlastně dělá tohle. A vlastně kdykoliv potom, když sjíždíte nějakou vyšší věc vlastně, když tu mám třeba tu krabici, jo. Když vlastně mám takhle třeba tu krabici, jo. Vlastně on tak vlastně jede a on se krásně ty kola umí jakože vyrovnat, nebo takhle prostě. To u normálního 6kolového auta byste neměli. Jo, a potom tak tady ty zábrany tu jsou a vlastně, když do toho chce ta figurka nasednout, tak vlastně on to má řídit Mutant Leader. Jo. Vlastně ani moc nevím, proč má v ruce ten oheň. Tady mi furt padá. Dvoje ruce, jo. Sorry, že jste v takovém zrovna divném tom, ale to je v pohodě. Okay, prostě takhle to dáme toto auto a nacvaknete ho tam, jo. Nacvaknete ho tam a na to tak vezmete Bane'a, nasadíte ho na tady ty dvě stopy, jo, nebo ne stopy, prostě na ty dva výstupky, tady ty zábrany nevím, proč tu jsou, ale zase dělají takový pěkný efekt, dáte mu tohle trochu výš, dáte mu jako, že to drží, aby něco viděl ten dole a vlastně už je dobrý, no. Potom když si zátku můžete udělat jako, že přeskočí to, nebo si to může takhle sundat, nebo to jsem si spíš vymyslel já, jo, a prostě se skočí. No to by bylo asi k tomuhle setu všechno. No. A kdyby jsem ho měl já hodnotit, jo, otočím si vás, kdyby jsem ho měl jako já hodnotit, já osobně, tak jako jo, ta cena je předražená, ale je to tím, že už je to vlastně 7 let, 8 let, skoro starý Lego, nevím, kdy to přesně vyšlo, v jakém měsíci. Prostě skoro 8 let starý Lego, takže to prostě musí už to jako mít velkou hodnotu, ale jako ta hodnota tomu něco odčítá, ale zase mě to přičítá to, že vlastně já už ho chtěla jako malej, takže já bych mu dal asi jako jo, asi vás, tak jako mně se ten set hodně líbí, nevím jak vám. To by se ho možná musel vidět jako naživo. Já bych mu dal tak 8 až 9 z 10. No nic, tak dejte odběr, dejte like a koukejte se na další video moje.
Tak jo, tak čau. A dejte odběr, to nevím, jestli jsem říkal. Dívejte se na další mé videa a čau. Čau.